co mám, vole, p***i říkat, vole, jedeme na vánoční tour, ty vole, nejeli jsme vánoční tour od roku 2019, vole, ze 2020-2021 byl covid a nebyly shows, a vánoční tour je vždycky nejvíc, protože, vole, vyskáčeš, že jo, ty vždycky. A je mi strašně zlé, ty vole, jsem nafouklý, nevejdu se do kalhot a krkám. No a dneska jdem do Denoče do Hradce. Jo a začínáme dneska, Denoče, zítra, vole, kde jsme zítra? Zelí, vole, kde jsme zítra? Slovensko. Jo, na Slovensku, pak jedem do Moravského Krumlova, pak jedem do Zlína. Máme pauzu, myslím, den nebo dva, pak jedeme ještě dvě show na Silvestr. 6 show. Manenelaj. Ty děláte akorát bordel v tom autě, či vám pošlu fakt nepošel. Já jsem chtěl toho Lazyho trochu vyhecovat, vole, na nějaký drifty, ty vole, nic. Jako s mým autem, jo, tak no. Díky. Má respekt, no. To má ze mě, vole, že bych ho nahulil, pak. Čo, to je taková výbava, jo? Tak nebudem se vánoční to prostě zvíjí, ne? Ne, ne. Co? To jdete na 14 dní, ne? Jdete na všechno. Ale jako fakt, kámo. No, vole. Je to tak, vole. Jsme v Hradci, vole. Všechno tady zavřený a mám chuť na pivo, přečo? Takže jdem najít nějaký pivo. Zvěděl. Tady máme důkaz, pan Liška. Dneska slibuju, že neuteču. Jestli jo, dám ti 10k. Frér utíká z Mejdanu. Čut, vole. Čau. What's up? Zdar Zelíko. Čau. What's up? Dneska neutečeš, si psal. O 10k. O 10k, kámo. Nemám kam utíct. Přísávám. O 10 000. Ale kámo, mně se to stalo úplně omylem. Kámo, doufám, že se postaráš o to, aby utek, vole. Ale mně se to stalo omylem. Já spíš řekni, proč utíkáš, vole. To není proč, já ti to nedokážu vysvětlit. Vždycky utečeš, kámo. Ale vole. Něco prostě jako Avast, tak nějakýhle systém, kámo, který se prostě zapne a kámo, já jsem najednou doma a já to nechápu, já až ráno se probudím a mám 17 zmeškaných hovorů, ty se jak jsi na mě zase vysvětlal. Tak to, kolik to bylo? To bylo 4 show poslední, 3x si utek ty a jedna zlomená noha na Míšu. Kámo, ale co je tohleto? Za prvý, Hradavice hezký, Hradec, ale co ten film, kámo, hodinu jsme čekali, nás pustil dovnitř a pak nás zamknul. Kámo, já nevím, co to bylo. Kde vás zamknul? Co? Čávo nás tady zamknul. Kámo, to bylo zamknul, jsme museli. A my říkáme, prosím vás, až půjdeme zpátky třeba ve 4 ráno, tak jak to, zavolejte mi. Víš, to je Filch z Harryho Pottera? Ten jak chodí nasranej, vole, ten takový ten, vole, s tou kočkou, vole. Ten, vole, ne Hagrid, vole, Filch, tak tohle školník, 100%. Vole. Školník, Willy. A vy jsi mimo, pojď, jde. Čuva. Zastaví se, blibacha, on to bude vidět. Ale už to bliknul. Nebliknul. Jasné, oni svítí. To je kam otečí a půjde za náma, že? No, jo, tak to na hůl, kde byl. Na hůl to, jo. Ty debile, ty nás vezmu. Ach jo, ty vole, hele, tady jsou. Ale už běží. Oni nikoho vysazovali, ne? Jo, no, byla se taky porec. Kámo, ale krysu vysadili normálně. Krysu. Ty krávo. Ty vole. Stoupnem si tam? Hele, já to hodím tady, ne? Jakože bychom čekali frontu, jestli nás pustí. Tam není místo, kámo. Kámo, ale budeš slušnej dneska na mě. A všechny, než to někam vyjde, tak mi to ukážeš. Já to pošlu svýho manažerovi, samozřejmě na schválení. Ano. naradana.lišková@mama.cz. Ty jsi byl na té univerzitě, hrál jsi ten americký fotbal. Já jsem na střední škole, Romane. Jo, tam si dělal... Na univerzitě si nebyl, ani ty jen já. Ty jedno, tam si dělal Hudonoše, prej. Ne. Jo. Jsem bral, tak nebohou jít, tak se začínal. Na dnešek jsem si připravil něco, co kámo, jakoby nemůže nikdo napadnout, čeku, jo? Co to je? Tak já budu tancovat dneska, vole. Kámo, sorry. Hraje-li Roman v klubu? Nikdy nedrž hubu. Ten vol frér, vole. Tak volíš si prdel s tím tvým volgem, p***ckým p***ko. Tohle je brand Magenty. Znáte Magentu? Hell yeah. Je to toho týmo bajů. Ale můžu od tebe přijít. Tomáš, bude přijít mačka hodně. Já taky hodně. To jsem dělal minule, kámo, to je ale kámo. To není prdel. Musíš nadčasovat, to bude perfektně. Já jestli kdy musíš, já jsem nikdo není, vole. Kámo, každý potřebuje v týmu jednoho dveřníka. Dvořník
Prdel! Musíš dělat fotoshooting, musíš dělat shotoshooting. Shotoshooting! Co, chci pivo. Když dostanu pivo, tak budu mluvit. Co je? To káš pašenej, vy. Co je, vole? Mám trošku na pivo. Čum. Dobrý, vole. On není tiký, kámo. To je tiký. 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 Určitě tiký. Kámo, o té seš tiký, vole. Jo. Já se zbázním. Já mám iniciálitu AK a... Já taky. Ne, já jsem si to vymyslel tak. Čau. Ty jdeš, jo? Ty jdeš, jo? Za 10 kůl. Prosím. Kundo. Já jsem už sednul, vole. Za kolik to je? Za 10. Za 10 kůl, no. Čum. Tak co Josef přijde zítra? No jasně, vole, jsem to slíbil, ne, kurva, vole. Jo, dobrý, tak my na to čekáme, máme zabukovaný hotový pro tebe všecko. Já vím, vole, já s tím počítám, vole. Jsi jak blázen, ty vole. Nemám rád, že jsem se někdo vyhazil z hotelu. Ještě k tomu o hodinu později, vole. Jo, ještě k tomu nás vyhazil o hodinu později, vole. Vy jste věděli, ty vole, tak jeden na Slovensku, který je asi 9,5 milionů hodin. A po cestě nabíráme Josefa, který se podle mě včera úplně totálně zboural a tvrdí, že se nezboural jenom a hraje to na nás. Jsem zvědavý, jakým stavu přejede, vole. Ty co? Hodně pozic, vole. Čus. Hodně na půl. Ty k***oši, vole. Ty vole, na to bude koukat máma, kámo, vole. Mě uvidí v tomhle stavu, vole. My jsme prostě seděli v kanclu, vole. Čum, kámo, a najednou někdo zahlásil, že je, vole, jedna odpoledne. A pak to bylo, vole, úplně jako z nenadání, vole, prostě. Já mám tak pěho jim ujede. Jo, oni projeli, už projeli do p***. Máš? Jo. Kámo, to je v odrčku docela. Není to v odrčku, dobrý. A jako kámo, tak co, ale dostaneme pokutu, no. Ale Josefe. Josefe. Proč stále spíš, jako? Jsem p***. Jdeme do komu takovou? To není nic zlobý. Jsem fakt čekal. No to říkali, že to nedáš, vole. To dáš, co? Ne, to překladíš. To nedám, ty vole. To překladíš. Je fakt blbě. Dělej, Josef, vole. Ty vole, mě není dobře vůbec. A tak to jsi čekal, vole. Josef, co dělám, že jsi primitiv, vole. Čo jsi přepál startu. Kam ty se sundal ještě předtím, než začal tour, vlastně. A zítra budu ready. To je úspěch. No nic, buď takovej. Jo, vole, buď takovej. Čemu jsem se namrdal, vole? Tak tomu, vole, jsem namrdanej, vole, už tři dny v kuse, vole, musím být ještě další tři dny v kuse. Grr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 
blázen, ty vole. Jo. Pojď, lehce. Jo. Dobré. Dej mu jeby, jeby. Panáčka. Dobré. To prohledal, tady jsou hlavně. Dobré, ty Čubom, já ti napíšu, kde to najdeš. Tady, když dáš tohle do YouTube, tak to najdeš. Ale jaký jerem. Tady mi dej subscribe, kámo. Ale fakt? Ty kukot. Což mě odebíráš. No jasný. Vymou, je My jsme museli buknúť Maleného, aby ostatní DJ-ovia zo Slovenska videli, že ako sa to robí. Jako jak sa máš ústavne namrdávať na Slovensku, jo? Tenský, tenský. Ale zatím sme nic nedeli, kámo, zatím to neukalíme. Už nám pojmem kali po zbytek večera, nebudem hrát, bo. Co? Krám, pojď. Ježiš, to smrý. Ale co to je? Co to je? To je hrozný, co... Ej, do toho někdo nachcel, p***o. Ne, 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 ne
nejdem na hotel. 13.17, vole, kvůli tomu. A já vám nevím, že jsem v pohodě. Ne, nejdem na hotel. Jako rozhodně nejdu na hotel. Kamo, jako sorry, ale je... Se podívám, kolik je. Kolikže je? Takže kámo. Je půl jedný ráno, jo. Je půl jedný ráno. Že si nejde sem panáčka. A jdeme. Co včera bylo? Nic, vystarší. Řekni nějaký moudro. Moudro? Já mám moudra, mi moc nejdou, vole. Ti řeknu nějaký moudro, až budu kalit, vole, to bude lepší. Tak hodíš dneska nějaký záka? Dneska už je, ano, vole. Včera jsem si potřeboval odpočinout, vole, že jsem to, takže jsem se na to vyjebal, ale dneska hodím, no. A jako ne, nechci úplně přehánět, protože, vole, nás čeká pak ještě jeden den, takže, vole. Jak bys tady popsal včerejšek jednou větou? Tak aby nám to nesmazal YouTube. Že mi dal někdo něco do kouření. A i to mě to víc, než bych chtěl. Snič, kámo, jak čistí koňovi, vole, podkovi, hrozně uspokojící, vole. Hrozně. To je ono, Miku, že čo, Eagle, žádná, hena. Takže jdeme akorát na jídlo a my jsme tady s Romanem pořídili nějaký červy. Mě zkusím hodit Pepovi do jídla a uvidíme, jak zareaguje. Zkusím na něj udělat nějaký prank. Co to je? Proč mi to neřekl, ty debil? Já jsem to ušil až teď, vole. Kauso mi se... Co to je? Je pena, blíčí ten, vole. Jakoby, kámo, já už jsem jet moučný červy, to je pohoda. Ale... Kámo, to není schválně. To není schválně, vole. To asi ne, no. Já ty jsi asi sežil kousek no toho jednoho. No jasně, že jo. Hej, mě úplně nablečí, vole. Musím se to lezít tím. No to tím maso, že já jsem říkal. Kamo, ti tam dali mi ze zemím teď. Jo. Ty jsi ten demen. Kde jsi se sebrali? Kamo, já jsem říkal, já jsem to já vole žral tyhle červy, to jako není, ono to není vůbec špatný, vole. Hej, ty mě furt točíš zblízka, kámo, musím mi pak hrozný dement takhle zblízka. Na stejc si budeš brát jenom ledvinku, a? Baby, kam? Hej, ty mě furt natáčíš zblízka, s***. Když jim celý tu rivinný mikiny, protože jsem se zapomněl všechny mikiny, kámo. Jste viděl, už, jak už mám baťov dneska se vlastně. Viděl jsem můj nový baťov. Máš batok? Máš nový batok, ne, vole. A proto spojď. Má prada, č***. Hrát, že jo, s tím, vole. Líbí se ti můj baťov? Tak si já myslím, že během večera řekl tak 10krát, že mám hezký baťoch. Okej. Okay. Já bych chtěl do toho baťohu ty klíče. Jo, díky, po toho mám baťoch, jo, logicky. Aby jsme tam nešlo co nejvíc. Aby jsme do něj dali co nejvíc věcí. Co? Kůzy, čo? Co děláte vy dva k***ci, ty vole? Prohrál se mnou nad November. Arriba! Alarko! Otraves! Ebleu! Ebleu! Udělej bordel, Píčo, a já na výhle!
se duší, to je ostatní a ona tančí. Oni jde za mnou jako místní, ne jako my. Co? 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 Tobě je zelený. Zelený? Jo, jo. Zelený? Jo, pět zelených je s tobou. Ty vole, já nevím, jestli jako přímo pět zelených. Jo, přímo pět zelených. Zelený? To. Zelený, vole. Zelený, jo. Zelený. Koukám, jestli je to v pohodě. Koukám. Pro píšu tě. Co je? Manča, parážky, manča. Vlako, otrave! Dobrý, viď? Dobrý, VHS, ne, more. Režisérské ksi, more, ujáždí tak. Jasný, kámo. Že to dalo zahulit i dojít sem do toho auta, ty vole. To jsou taky nějaký úplně to, trošku. Jako, ještě jeden den, ty vole. To jsou taky náročí, d***čo. Taky bude zdanej, ty vole. No, mám plný iCloud, vole, jaký to má vliv na to, když chceš do poslat SMS-ku, vole. Proč, vole, jako čest s nějakým iCloudem, tady posílám po třech videích, jak outfit check. To Miky už mám 4 dny. To je pěkně vysmrádla. Ty vole, to je. Bože. Ty vole, jsme spali doteď. Snídali jsme vodku. No jako já, no vole, tak co mám dělat, my jsme to nechali. Říkám, že to je úplně, to je jako dobrý jako zároveň, ale zároveň je to úplně na p***. Přirozená životní pozice, vole. Jo. Říkám, staneš prostě na kalíse, tak na zrče, no. Si dáváš bajíčka, zapíše vodku. Ten je určitě, že to vždycky přijde takhle večer, vole, a ráno se prdeli se. A to je zase dobře, že takhle přijde večer, kdyby si šel ráno, tak bych neměl rád, no. Nemám rád to není kalby, úplně třeba v 9 ráno začít pít. Co se proslovit tohle, vole. To je dobrý, vole. Kámo, je super. Kámo, vem si, kámo. Ej, kdyby měl být někdo nějaký zastánce kalby, jak to vždycky bylo. A já byl obhajovat kalbu. Za mě obouchali lidi, co kalají, vole. Bych sežral, ne? Vole, kámo, protože jsem, vole, pak nachcípanej, víš co? Na mě, vole, byl před týden totálně nemocnej, vole. Jsem se z toho dostal, že už mě to zna, ty vole. A few minutes later. Vidíte všichni ruce na celé, protože dneska má člen mojí crew a jeden z mých nejlepších kamarádů Zdeví narozeniny, takže na tři panáka vydáme s***nej bordel pro Zdeví, jo. Raz, dva, tři, bordel pro Zdeví, jo. Udělejte ještě jednou s***nej bordel pro Zdevíčka a pozvěte ho na zelenou. Make some noise! Tak jaká byla show, vole, mezi tím lidí? Zelená. Byl pocit takovej, že po čtyřech nechci chcítnout, kámo. Já bych to přestal chlastat. Proč? Tak nevím, vole, tak jako z principu, vole, víš co? Udělej furt na z***. Z jakýho principu, vole, i o tom je celý život, vole. Ty jo, buď takový. Romane, tak ti, vole. Kupu, co to je za ještěrky, vole? Ještě bez říkám, koukám se, jaký mají bezzapkový burger, ty vole, tady. Při bába řekne ti, co kameruješ, buzera? 4 dny, vole, 4 show. Ještě 12 čekají na Silvestra. Jo, jsem
všechno, co k tomu řeknu, protože mi došlo slova, vole, nemám hlas a žeru prášky. Můžeme nabídnout kurzy sebedestrukce, jestli někdo chce. Tak vám připojit třeba, ty vole. Jestli má bols, jestli máš bols a myslíš si, že to zvládneš, tak vypisujem challenge. Můžeš nás vozit, ale prachy nemáme.